Ahoj vandračky a vandráci, dnes se společně podíváme na zajímavý tarp tent Lanshan 2, vyráběný pod hlavičkou 3F Ultralight Gear, případně zrovna u této zelené verze Flame Screed. První věc, kterou byste měli vědět je, že stan se dá pořídit výhradně přímo z Číny, pokud tedy nebudeme počítat různé pseudo e-shopy zabývající se předprodejem zboží právě z AliExpressu, což může na první pohled vzbuzovat kapánek nedůvěry, ale v případě zrovna tohoto tarp tentu se není skutečně čeho bát. Tarp samotný, nebo chcete-li Tropico stanu, se dá objednat samostatně, stejně jako vnitřní stan či moskytiéra. Obojí zvlášť přibližně za 40 až 50 dolarů, což je v přepočtu cena kolem tisícovky. Pokud se rozhodnete o celý set, jako já, vyjde vás přibližně na 85 dolarů v závislosti na odstínu a provedení. Tarp je totiž k mání ve 3 barvách, světle šedá, žlutá a zelená, a ve 2 provedeních vnitřního stanu, 3sezónní a zimní. Liší se pouze v tom, že 3sezónní provedení je klasický vnitřní stan tvořený podlážkou, hůře průzdušnou látkou v nohách a u hlavy a samozřejmě moskytiérou. Zatímco u zimní verze je na místo moskytiéry pouze látka zabraňující foukání studeného vzduchu do vnitřního stanu. Všechny barvy a provedení jsou pochopitelně navzájem kompatibilní. Celková cena u tohoto tarp tentu v kompletním setu, tedy tarp plus 3sezónní vnitřní stan, vás tak vyjde přibližně na 100 dolarů, včetně dopravy, což je něco lehce přes 2000 korun českých. A co vám tedy za tuto cenu po 3 týdnech dorazí domů? Lehký a šikovně řešený obal, ve kterém se nachází tarp, vnitřní stan, 9 lehkých kolíků, veškeré lanový včetně 2 náhradních lanek v případě stavby samotného vnitřního stanu a 2 záplaty v případě poškození podlážky. Pokud mluvíme o možnosti poškození, je na místě zmínit materiál, ze kterého je Lanshan vyroben. V případě tarpu se jedná o 15kový nylon, v případě podlážky vnitřního stanu pak je hodnota rovněž docela nízká, 20D. Uživatelé polyesterových plachet možná zalapali po dechu a vyznavači ČSL a ACL spadli ze židlí, ale gramaři vědí, že může být hůř a tyto hodnoty nejsou nic zas tak tragického. Například oblíbený stan Huba NX od MSR má podlážku s hodnotou 30D a jejich vyloženě ultralight verze Carbon Reflex ještě nižší než Lanshan, 15D. Kromě pevnosti tkaniny záleží i na kvalitě jejího zpracování a to je místo, kde budete u tohoto tarp tentu příjemně překvapeni. Švy, podlepení v namáhaných místech, jako například rohy, body pro vypnutí do stran, místo pro uložení podpěr, úchyty pro kolíky či moskytiéra. Vše je skutečně kvalitně provedeno. Nad žádným detailem jsem skutečně nemusel přivírat ani jedno oko. Sice nemám srovnání s obdobnými tarpy jiných značek, ale rukou mi prošlo několik tarpů od DD Hemox, Jurka nebo i stanů od MSR. Kultovní elixír nebo střední třída ultralightu právě v podobě Huba NX. A nebál bych se přirovnat kvalitu zpracování právě třeba ke stanům od MSR. Samozřejmě, jak skutečně kvalitní Lanshan je, ukáže až čas a jeho používání na vandrech, ale prvotní dojem dělá opravdu více než dobrý. Rozhodně jsem za těch pár korun takovou kvalitu zpracování ani nečekal, z čeho zřejmě plyne i moje překvapení. V porovnání s konkurencí tak dostanete za opravdový pakatel velmi kvalitně provedený ultralight tarp pro 1,5 až 2 lidi. Proč 1,5? Vnitřní stan má sice délku 210 cm, což stačí bohatí mně, téměř 190 cm dlouhému pagounovi, nicméně jeho šířka je opravdu minimální, pouhých 110 cm. To pro 2 dospělé muže rozhodně nestačí, a tak si dovedu představit, že se zde srovnají maximálně 2 křehotinky, případně páry se spojenými spacáky. Naopak pro jednoho vandráka je zde místa až habaděj, ale zároveň ne zbytečně tolik navíc, aby si musel vyčítat, že snad tahá zbytečnou zátěž. V případě, že se ale rozhodnete využívat pouze tarpy, jako například po většinu roku i já, pak pro vás limity vnitřního stanu pochopitelně neplatí a pod tarp se vejdou královsky 2 vandráci libovolného vzrůstu. Zároveň s tím odpadnou i obavy z tenké podlážky vnitřního stanu a pokud nebudete tahat tarp skrz ostružení, určitě vám vydrží roky bez poškození. A když už jsem zmínil rozměry, pak nám chybí ještě jedna důležitá hodnota, a to je výška. Ta je při nastavení holí, které jsou mimochodem pro stavbu tohoto tarpu nutností, pokud si tedy nekoupíte nějakou jejich náhradu, příjemných 125 cm. Takže i lidé vyššího vzrůstu nebudou mít absolutně žádný problém se sezením či pohybem pod tarpem, případně po vnitřním stanu.
Velkou výhodou je pak možnost v případě deštivého počasí postavit samostatně tarp a až poté vypnout stan vnitřní. A i když to může znít složitě, díky způsobu provedení úchytu a velkému prostoru pod tarpem se nejedná o nic namáhavého a během chviličky máte hotovo. Samozřejmě by to nebyl ultralight tarp, kdyby celý set vážil několik kilo. Výrobce udává hmotnost v případě celého setu se všemi obaly a lanovým 1150 gramů. A i když tuto hmotnost kvituje velké množství vlastníků napříč různými recenzemi, já jsem navážil o 90 gramů více, tedy celkových 1240 gramů. Hmotnosti jednotlivých částí si můžete prohlédnout na obrazovce nebo níže v popisu pod videem. V případě, že se jako já rozhodnete používat především samotný tarp, tak potom tento set s podložkou Stiveku, která bude mít podobný půdorysný rozměr jako vnitřní stan, jsme na hmotnosti 945 gramů. A to nemá ani kdejaká samotná plachta, natož plně uzavřený tarp tent pro 2 vandráky se spoustou místa na vybavení, podložkou pro karimatky, lanovým a kolíky dohromady. Nakonec bych ještě zmínil ožehavou otázku, kterou je záruční doba a případný pozáruční servis. Na rovinu silně pochybuji, že by u nás bylo servisní středisko či nějaká podpora výrobce tohoto tarpu a posílat ho k servisu kamsi do Číny se jeví minimálně úsměvně. Na druhou stranu cena jednotlivých částí lančenu je tak nízká, že se v případě velkého poškození, které by vám třeba nakonec neopravil ani autorizovaný servis u značkového stanu, vyplatí spíše zakoupit si daný díl nový. Za 1000 korun vás to tak přijde možná levněji, než posílat do servisu pojištěný balíček a poté platit za dopravu zpět společně se samotnou cenou za opravu. O tom, že bude možná rychlejší dodání nového kusu z Číny než Česká pošta v kombinaci s opravou ve značkovém servise, ani nemluvě. Je důležité si uvědomit, že mluvíme o tarpu, respektive dvouplášťovém stanu, který stojí 5násobně méně než například tarp tent, ze kterého vychází Six Moon Designs Haven Tarp společně s jeho vnitřním stanem. Ten se prodává dohromady za dechberoucích 10 000 korun a z kolíky, které si k němu jen tak mimochodem musíte dokoupit zvlášť, je jen o 150 gramů lehčí. Čím je tedy ten rozdíl 8 000 korun, které koupí lančenu ušetříte? V šířce vnitřního stanu či možnosti záručních a pozáručních oprav. Popravdě víc mě skutečně nenapadá, snad stačí jen dodat, že pokud uvažujete o Haven tarpu, je dobré si uvědomit, že si za jeho cenu můžete koupit rovnou 5 lančenů. To jestli se to vyplatí nebo ne, je už na každém z vás.